Tuhle zábavu vám přináší Fontonfon. Fontonfon uvádí Zastavíme čas. Ty brďo, létíčku. Hej, tohle není moc vtipný. Počasíčko jedna. Báseň. Ještě, že mám deštník. To počasí se snad zbláznilo. Takový šílený nečas. Čím to jen může být? To snad jedině, že by... Stromdět počas je úplně holý. Voláme prvů! Tohle to je dost podivňácký. Co mohla Stromdědově rozbít nerozbitnou kopuli? Není divu, že počasí tak šílí. Jak by ho teď Stromdět mohl řídit? Přišel o veškeré své znalosti. Musíme mu zpátky pozbírat všechny listy moudrosti. Padají všude po déčku. No ty brďo! Počkej, listy letí rovnou k dětem, tak to máme štěstí v neštěstí. Děti budou sbírat u sebe a my zase tady. A heleme se, první. A další. A mám tě. Kdo? Teda, abych tak řekl, tak... Co jsi zač? Já jsem jenom takový obyčejný zajíc. A co tohle? To jen, že se jmenuju Zajíc. Zajíc Z. A tohle? To jsem si jenom tak hrál na superhrdinu. To si jeden nikdy jen tak nehraje. Vždycky je v tom kus pravdy. 10. Mám! Pomoc! Sakryš, koudel! Superhrdina? Tak já... Počkej! Ty jsi rozbil Prgoušovu nerozbitnou kopuli? Vítejte u relace stejně nevyzpytatelné jako počasí na Déčku. Připomínáme, že od chvíle, kdy Stromdět počas přišel o všechnu svou moudrost uloženou v listech, nemá počasí na Déčku stání. Dnešní nečasí. Očekáváme jasno, skoro jasno, polojasno, oblačno, skoro zataženo, zataženo, mlhu, sněžení, kroupy, dešťové přehánky, sněhové přehánky, smíšené přehánky, občasný mrznoucí dešť. Teploty od minus 89 stupňů až do plus 57 stupňů Celsia. To vše ve zcela náhodném pořadí. A nyní přepojujeme do terénu. Slyšíme se? Jasný, jenomže my bychom radši hledali rozlítaný listy moudrosti. Aha, to je vlastně docela rozumné. Zastavme. To bylo hodně skvělý, co jsi udělal, ale rozbité, nerozbitné sklo, to už jsem jednou viděla, viď? Jo, hrál jsem si na superhrdinu. Chtěl jsem zkusit lítat. A najednou... Fakt to letělo. Chtěl jsem se přiznat, ale jsem zet jako zbabělec. Tak je to. Tak pojď, všechno se dá vždycky napravit. Poslední list a bude pole času. Jupí! Zed jako zachránce! Zed jako zachránce! Zed jako zachránce! Děkuju. Hruba FTV Prima 2024.